Změny v tramvajové dopravě od začátku školního roku se v Praze postupně ustálují a cestující si na ně poměrně rychle zvykli. Jako obvykle se toho v září moc neděje, ale i přesto tu pro vás něco máme, takže se nebojte a těšte se. Jdeme na to! Od začátku září, respektive na úplném konci srpna, nastoupila další etapa výluky tramvají na Spořilov. Vyloučený úsek byl opět prodloužen, tentokrát už k náměstí Bratří Synků. Linky 11 a 14 tak byly na náměstí Bratří Synků ukončeny a linka 13 musela být tak zkrácena na Zvonašku. Tentokrát už byla zavedena i náhradní autobusová doprava, číslo X11, která však vede z náměstí Bratří Synků pouze na Kloboučnickou. Odklony autobusových linek v této oblasti zůstávají shodné s předchozí etapou. Proběhla také krátká výluka na sídliště Barrandov kvůli opravě svrchního trolejového vedení. Trvala pouze jeden zářijový víkend a během ní opět ožily dvě obratiště. Linka 5 byla ukončena na Smíchovském nádraží a linky 12 a 20 na Hlubočepech. Náhradní dopravu v nepřetržitém provozu zajišťovala autobusová linka X12 z Hlubočep na Barrandov, tentokrát vedena v blízkosti všech tramvajemi neobsluhovaných zastávek. Jako každý rok, dopravní podnik Praha pořádal Den otevřených dveří. Tentokrát se konal ve vozovně Motol, v garáži Řepy a v depu Zličín. K vidění byly nejen vozidla aktuálně provozovaná a historická, ale návštěvníci měli možnost seznámit se i s jinými technologiemi, jako například řídící a informační systémy Doris a Audis a mnoho dalšího. Dopravu zajišťovala zvláštní autobusová linka ze Zličína, která spojovala všechny otevřené objekty. Ve stejné době se také konal Den otevřených dveří u dopravce Probobus v Králově dvoře. Kromě toho proběhlo i několik dalších akcí, jako například Mělnické vinobraní, pro které byl vypraven historický vlak z Prahy a několik historických linek v okolí Mělníka. Nebo Den mobility v Čakovicích, který byl hlavně na téma budoucnosti trati z Prahy do Všetat. V rámci něj byl taktéž vypraven historický autobus po okolí a také historické vlaky z Masarykova nádraží a také na vlečku tamního cukrovaru. Rapid konečně zveřejnil, co nového nás čeká na železnici příští rok. Tentokrát to jsou samé dobré zprávy. Například na lince S3 bude posíleno spojení z Prahy do Všetat o víkendech na interval 60 minut a novinkou budou každé 2 hodiny přímé vlaky až do Mělníka. Linka S4 se konečně dočká mimo špičkového a víkendového posílení na interval 30 minut z Prahy do Kralu a také prodloužení vybraných spojů do Nela Hozevsi. Tam bude po celý týden interval 60 minut. Na lince S40 bude díky posílení linky S4 usunuta většina spojů a bude zrušeno půlhodinové čekání vlaků ve Slaném. Zásadní změnou bude také zrušení zastávky Praha Smíchov na Knížecí, kvůli čemuž bude linka S65 odkloněna po trase pražského motoráčku na hlavní nádraží. Změní se i trasa cyklohráčku, který bude nově jezdit přes Prahu Zličín, Jinonice a Smíchov, taktéž na hlavní nádraží. Na lince S6 budou vlaky končící v Nučicích prodlouženy až do Nučic zastávky a mezi Nučicemi zastávkou a Berounem bude zaveden pravidelný interval 60 minut ve špičkách a 120 minut mimo špičky a o víkendech. Změny v autobusové dopravě jsme vám již podrobně prezentovali minule, ale přesto by tu jedna změna ještě byla. Kvůli neustále rostoucímu počtu příměstských a regionálních linek bude muset dojít přečíslování některých kategorií. Řada 300 a 400 bude vyčleněna pro příměstské linky a regionální linky by měly být označovány řadou 500 a 600. Noční linky budou číslovány buď to čísly 251 až 270, nebo 901 až 920 a 951 až 970. Školní linky, jak jsme si již zmiňovali minule, budou značeny čísly 271 až 299. Chcete si zkusit řídit autobus? Tak navštivte Království železnic na Smíchově, ve kterém se objevil historický autobus Karosa B732, který tu slouží k tomu, aby si návštěvníci mohli prohlédnout jeho interiér a případně zkusit řídit. Samozřejmě, že ne doopravdy, ale jen jako simulátor. Pokud máte zájem, Království železnic se nachází v ulici Stroupežnického, kousek od autobusových i tramvajových zastávek a stanice metra Anděl. Jen vás musíme upozornit na dost drahé vstupné. To je pro dnešek všechno. A u dalšího Expressu příští měsíc na viděnou.